Myslím, že to je pro ty lidi strašný překvapení, že jeden den mě vidí takhle a další den se vypadá úplně jinak. Jeden den vlastně mi člověk může vidět, jak běhám na překážkovém závodu v bahně a jsem celá špinavá od bahna. A další den mám na sobě krásné šaty, jsem pěkně namalovaná a jdu třeba na nějakou akci. Jsem se vlastně začala úplně od malička a to jsem začala, když mi mohlo být nějakých 8-9 let. Proč jsem vlastně začala dělat bojový sport je to, že jsem ve škole byla trochu šikanovaná, to se rodičům nelíbilo a chtěli to změnit. A taky chtěla bych se uměla bránit, aby se našla nějaký nový kamarády. Na box mě vlastně trénuje Pavel Dostal, který vlastně vede českou ženskou reprezentaci. Ale určitě to vlastně není jenom o tom praní, ale vlastně o nějaký vlastně technice i taktice, která je přitom taky hodně důležitá. Důležitou částí vlastně jsou třeba i nácviky a sparingy, což je vlastně taková modelová situace, jak by to v tom boji vlastně mohlo vypadat. Že moje největší přednosti je určitě to, že mám mnohem větší sílu než ostatní a taky jsem hodně rychlá. Sám takovou jako horší techniku, ale vlastně tou sílu a tou rychlostí to myslím docela dobře doháním. Agresivní se vůbec nepřijdu, ale když vlastně člověk je v tom ringu, má nějaký zápas, tak v tomto agrese vlastně být musí, protože jinak by ten výsledek nebyl takovej, jaký by vlastně měl být. Zápasy mám několikrát do roka, vybírám se vlastně ty největší týmy, pro mě vlastně největší cenu, to znamená světové poháry, mistrovství světa, popřípadně třeba nějaký ten evropský pohár. Největší hodnotu pro mě má vlastně vítězství na světovém poháru. To jsou vlastně závody, na které jsem vlastně musela vynaložit vlastně co největší úsilí. Ty zápasy byly hodně těžký, jsem potom třeba hodně nervózní, protože vlastně na světových pohárech i na mistrovství světa je vlastně nejlepší světová špička. Každý jde vlastně do toho ringu s tím, že jde vyhrát. To je vlastně jasný, porazit toho druhého, být lepší. Ale myslím si, že je vlastně i důležitý to, vlastně když třeba ten zápas skončí, ať už vyhraju nebo prohraju, tak se vlastně poděkovat za ten zápas, podat si ruce a říct si, že je fajn, že se vlastně měli mít tu možnost společně se sebou utkat. Na nástup, pojďte! Děti trénuju hrozně ráda, protože mi přijde hrozně fajn, když ke mně někdo přijde úplně poprvé, že třeba nic neumí, je takový nešikovný, tak já si to vlastně představím sebe, jak jsem vlastně začínala, jak to pro mě bylo složitý. A když se potom něco ty děti naučí, je to prostě hrozně super, kam se vlastně posunuli, kam se jim mohla vlastně pomoct. Přijde mi vlastně fajn, když tam vlastně přijde někdo malej, nic neumí. A člověk si vlastně pracuje úplně od začátku, že ho vlastně může nějakým způsobem namotivovat nějaký další práci. Ty tréninky vlastně u nás vlastně probíhají tak, že ty děti se vlastně naučí nějaký základy vlastně sebeobrany, boxu, kickboxu. Je to vlastně takový hodně všechno všeobecný a potom se vlastně později vyberou to, čemu by se chtěli vlastně naplno věnovat. Vlastně ty začátky jsou vlastně o nějaký tý průběžný přípravy, aby se uměli hejbat, aby prostě byli ohebný a to jim potom pomůže potom dál. Když už vidím, že ta ruka vystřeluje a chce mě obmotat, tak já udělám takovýhle ten chvat, jo? Prostě tady jenom tu ruku, udělám takový hada. Jenom udělám tohleto, jo, udělám tohleto, ono to vypadá, že to nepomáhá, jsem pokračovat na volnou ruku, znáte hrabičky, takže tyhle tím způsobem zase potlačíte, co nejvíc budete moc. Vždycky super se učíme, že máte bouchat údery, a tady je možná lepší třeba, když budete bouchat a budete bouchat vlastně těhle těma bříškama. Teď! Trénování dětí beru jako takovou výzvu, jako takový vlastně poslání, který vlastně musím splnit, protože je člověk chce pořád někam neustále posouvat dál, chtějí vidět, jak se zlepšujou, ale hlavně taky, aby je to bavilo, takže to je určitě docela výzva, vymyslet to tak, aby se něco naučili, aby je to bavilo. Ha, i
Tak když uválí jak jdou. Pojď, pojď. Pojď, pojď, dělej. Stávej se. Dělám vlastně různý cvičení na soustředěnost, abych vlastně byla tady a teď a ne všude možně, při tom ringu potom je to znát, jestli je člověk vlastně přítomný při tom zápase a nebo někde pryč. Vlastně se stereotypama se vlastně setkávám hodně často. Setkám se s tím, že vlastně hodně lidí říká, že ty boxeři mají prostě vymlácaný hlavy, že prostě zajímá jenom sport. Někdy to třeba takhle může být, ale já jsem vlastně taková, že se vlastně snažím dělat spoustu věcí, snažím se studovat, vlastně neomezovat se jenom na ten sport. Kromě boxu se vlastně věnuju různým charitativním projektům, spolupracuji s dětskými domovama, vlastně se zvířatama, fotím různý vlastně projekty, zkouším šaty, ráda navrhuju šperky. Ráda vymýšlím a navrhuju nové věci. Proto jsem vlastně ráda, že jsem měla tu možnost vytvořit jelantínskou valentýnskou kolekci pod vedením zakladatelky Lení Šperku Bárou Fokltancovou. Tak Martino, já tady připravila nějaký materiál, ze kterého můžeme zkusit poskládat tu tvojí valentýnskou jelantýnskou kolekci. Měli jsme tady už x valentýnských kolekcí. Konkrétně teda jsem tady připravila nějaké věci, aby jsme viděli, kudy se to odebíralo. Vždycky tam byl symbol srdce. Ten symbol srdce, jak jsi říkala, vlastně už předem by tam určitě měl figurovat. Celkem se vlastně vytvořily 5 různých šperků. Zbytek jelínku jsou vlastně takové vlastně brože, které se vlastně dají připnout vlastně na různé oblečení. Já jsem úplně nadšená, že jsi si zvolila tuto barevnost, která pro jelení šperky není úplně typická, ale v momentě, kdy jsi nás oslovila, aby jsme společně vytvořili jelantýnskou řadu, tak si myslím, že to přesně zosobňuje tebe jako tvrdou boxerku a zároveň jako romantickou duši, která v tobě taky dřímá. Já celkově ten sport beru jako takovou formu relaxu, že se vlastně odpočinu, ale se úplně jiným způsobem. Úplně nejsem člověk, který by rád někde ležel, jsem taková hodně akční, pořád se někde pohybuju, zkouším nové věci, takže to beru jako zábavu. Bání v řekáškové závody beru jako takovou přípravu, jako svůj takový individuální trénink, že se vlastně vybírám ty nejtěžší překážky, které se vlastně snažím třeba překonávat několikrát, třeba i s nejlepším časem. A pomůže mi to vlastně potom dál, že se trochu člověk šáhne na tu fyzičku, na to dno svých sil. Vlastně tak to potom funguje vlastně v tom zápase. U boxu mě drží hlavně to, že se krásně odreaguju, vybiju a vlastně neustále se nějakým způsobem posouvat někam dál, protože to vlastně je o posouvání vlastně možností být pořád lepší a lepší. Myslím si, že ty úspěchy jsou tady proto, že to dělám, protože mě to baví, protože sama chci a ne, že mě do toho vlastně nikdo nutí, že prostě musím jít na ten trénink, ale že to vlastně nějakým způsobem koriguju sama, že se mi ty tréninky i těším, nemám to prostě jako formu, musím jít na trénink, teď zrovna musím jít běhat, ale protože chci a teďka třeba mám čas. Že vyhraju, tak to beru jako určitý bonus, ale neberu to jako prioritu, beru to vlastně jako takový trénink, další přípravu, která mě posune někam dál. Je to vlastně úplně něco jiného, než by vlastně ty tělocvičně. Já
vlastně okolí posuňovalo, se určitě několikrát stalo, vlastně už úplně od malička, mě říkali, ne, nemáš na to, nikdy nebudeš tak dobrá, nikdy nebudeš tak rychlá. A vlastně mi to, myslím, i docela dost namotivovalo ukázat to, že tomu tak není a že se fakt spletleš, že vlastně můžu být nejlepší. Co by se určitě naplno živit nechtěla, mám to jako koníček, takovou určitou formu odreagování se, ale jako práci mě na plný úvazek to vlastně neberu a ani brát nechci. Je fajn vlastně mít nějakou pořádnou práci a nebušit do lidí nebo do pytle. To mi přijde vlastně málo a to by to třeba ještě něco k tomu.